Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a toto video je určeno mladým kutilům a vynálezcům, které zajímá, jak věci fungují a v tomto videu si ukážeme, jak vypadá tato turbínka vevnitř. V minulém videu jsem tuto turbínku testoval, tady jsem ji takhle připojil na vodovod a ono se to točilo, něco to vyrábělo a dostal jsem z toho něco přes 1 W. A já mám doma ve vodovodu docela nízký tlak, takže věřím, že kdybyste to udělali někde v paneláku, někde ve městě, takže byste z toho dostali několik wattů. Ale myslím si, že tato turbínka je spíš taková hračka, anebo je to takový fyzikální model, prostě je to dobrý podívat se, jak to funguje, ale praktický užitek v tom moc nevidím, protože těžko někde v přírodě budete mít 20, 40, 50 metrů spát, abyste to tam mohli dát a aby vám to vyrábělo nějaké použitelné množství energie. Ale, jak říkám, fyzikální nebo výuková pomůcka je to dobrá, takže to rozebereme a podíváme se, co je uvnitř. A minule jsem říkal, že uvnitř bude pravděpodobně několikafázový generátor a někdo mi k tomu napsal něco v tom smyslu, Vidláku, ty tomu nerozumíš, jak tam může být několikafázový generátor, když z toho vedou dva dráty. A potom se někdo ptal, jestli by se to dalo použít jako čerpadlo, tato turbínka. Takže tohle to se všechno dozvíte. Tak, jdeme na to, vezmu šroubovák, vezmu turbínku a jdu rozebírat. Tak, šroubky jsou venku a teď z toho sundám tuto část turbíny. A první věc, které si můžeme všimnout, je, že tady je taková malá dírka, je to asi tak 3 mm. A tato dírka, vlastně z této strany, tam jde ta voda, tak ta dírka funguje jako tryska, kterou se stříká ta voda pod tlakem, nebo pod tlakem se tam stříká voda a v té trysce ta voda získává rychlost. A potom takhle to tam rotuje, až to vylítne zase touhletou druhou dílkou. A když si vezmeme tuto věc, tak vidíme, že je tady ta vlastní turbínka, která se točí. Takhle, když se na ní podívám, tak ona trošku šmajdá, ale to nevadí. A takhle je tam přitahována nějakým magnetem, takže musím trošku zabrat, abych to vyndal. Takže rotor, turbínka a vlastně tady uvnitř je nějaký magnet permanentní, tak se na něj podíváme. Mám tady takovou kouzelnou folii, která dokáže měřit směr siločár a když tam tu folii takhle přicvaknu, tak zjistím, já vám to dám, aby se to nelesklo. Na té folii se objeví takhle takové obrazce, a tam je vidět, jak se mění magnetické pole. A já to zkusím spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže to vypadá na 12 polů. A ještě se podíváme takhle. A měli byste vidět, jak jsou tam ty magnety vedle sebe naskládané. Nebo jak je to zmagnetizovaný. Tak. Tady uvnitř toho rotoru je takhle tyčka, zřejmě to bude nějaký nerez. Tady na tom je podložka, to by mohl být nějaký kluzný materiál, aby se to nedřelo tady o ten stator. A když se podíváme sem, tak vidíme, že je to takové nazlátlé, takže to bude zřejmě mosazné ložisko. Takže je to krásně vyřešené, prostě tady je ocel, tady je mosaz a je to mazané vodou a krásně se to otáčí. Tak, a teďko se podíváme dovnitř. Takže, takhle to otevřu a už se můžeme kochat tím, jak je to tu krásně udělané. Takže, můžete se podívat, je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Máme tam krásných 9 cívek a já si myslím, že to jsou, protože z toho jdou 3 dráty, takže to jsou 3 fáze a v každé té fázi jsou 3 cívky v sérii. A zajímavé je si ještě všimnout tady tohohle kovového prstence vevnitř.
tak to vypadá, že je magnetický obvod, takže vlastně ono se to uzavírá, ten magnetický obvod, skrz tu cívku, tím vnějším, tady těmi magnety, a potom se to uzavírá tady pomocí toho kovového prstence. Takže to je celkem hezky vymyšlené. A teď se podíváme tady na tu destičku a tady vidíte, že jdou 1, 2, 3 dráty, takže 3 fáze, a tady je 6 takových součástek, vypadají stejně, a to si myslím, že jsou usměrňovací diody. Takže 3 fáze, tady se to usměrní a tady je už stejnosměrné napětí. A co jsou tyhle ty 3 součástky, tak to nevím. Tak a teď si ještě povězme, proč je tam několik fází a není to třeba jenom jednofázové. A já myslím, že ty důvody jsou 2. Za prvé, kdyby tam byla 1 fáze, tak to bude mít jako velký moment, že by bylo potřeba velká síla, aby se to pootočilo. To je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že vlastně když se usměrní trojfázové napětí, tak to napětí neklesá k nule. Když se usměrňuje jednofázové napětí, tak ono je takhle pulzující a klesá k nule, ale když se usměrní trojfázové napětí, tak je pouze takhle zvlněné a neklesá k nule. Určitě na internetu, na Google si můžete k tomu najít obrázky a tam to zvlněné napětí vidíte. Takže je to trojfázový generátor, má 9 cívek a tady na tom rotoru má 12 magnetů. A teď si ještě povíme, jestli by to mohlo fungovat jako motor. Ano, mohlo by to fungovat jako motor, pokud by se tady na ty 3 dráty přivedlo trojfázové napětí, kde by ty fáze byly pootočené o 120 stupňů, tak by se to roztočilo jako motorek, trojfázový motorek. Místo této destičky byste potřebovali jinou destičku, která by fungovala ne jako usměrňovač, ale jako měnič, a potom tenhle ten generátor by mohl fungovat jako motor. A tohle to by se roztočilo a potom by to teda mohlo by to čerpat vodu, ale zřejmě by to chtělo tady tu trysku vyvrtat, aby nebránila v tomhle tom směru průtoku vody. A potom by to tedy, když by se to roztočilo, tak by to mohlo fungovat jako čerpadlo. Tak, to byla turbínka, už jsem ji zase smontoval a ještě tam někdo provokoval v komentářích a psal vidláku, zkus do toho pustit stlačený vzduch, a ono to opravdu funguje, stačí do toho fouknout. Takže ono to funguje i na vzduch a já jsem to zkusil připojit na kompresor a když jsem to pustil, tak ono se to sice točilo, ale žádný proud to nevyrábělo, bylo to tak málo, že se mi tam potom ten zatěšovací odpor ani nerozsvítil. A když jsem potom zkusil vzít pistoli ofukovací a tady přesně takhle fouknout tam do té dírky z té trysky, tak to nabralo dost šílené otáčky, ten přístroj se rozsvítil a ukázalo mi to tam něco kolem 2 W. Takže skutečně dá se z toho špičkově vytáhnout pomocí vzduchu nějaký výkon, ale hned se potom pustil kompresor, takže vlastně tahle turbínka má velký, by měla na vzduch velkou spotřebu vzduchu. Takže ani na vzduch to není moc použitelné. A navíc myslím si, že by brzo odešlo to ložisko, protože by to nebylo mazaný, tak nevím. Pochybuju, že by to vydrželo. Tak, to byla tato turbínka. Je to konstrukčně hezká věc, sice je to taková hračka, ale je to pěkně udělaný. Řekl bych, že je to hezky vymyšlený, dá se to rozebrat, je tam všechno vidět, není to nějak zalitý, že by to bylo neviditelný. Dokonce jsem zkoušel, tyhle ty šroubky nejsou magnetický, takže to bude nějaký nerez nebo nějaký prostě něco, co nerezne, není to obyčejný železo. Prostě je to taková hračka, ale líbí se mi to. Takže pokud by si to někdo chtěl koupit na pokusy, partnerský odkaz dám pod video. A také se mě občas ptáte tady na tu magnetickou fólii. Tak to je takový detektor a když vy tam umístíte magnet, tak ono to zčerná, když jsou ty siločáry takhle. A když jsou ty siločáry v opačném směru, tak ono to zase ukáže bílé. Nevím přesně, jak to funguje, ale je to celkem zajímavé například na to zjistit, kolik pólů něco má, nebo jestli jsou tam ty magnety nějak jeden nebo víc magnetů. Takže odkaz dám zase pod video. Tak, to je dneska všechno. Mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!